Originálny. Zážitok. Pecka. Zážitek. Zrska. Jednoznačne odhaľovanie slabým nepriateľov a taktiež zbožňujem hry s lukom. Nejvíc mňu bavilo objevovanie nových lokácií, nových robotů a všechny ty emoce, ktoré provázeli vlastne úplne celý príbeh. Když sa adoptivní otec Elou obětoval, hodil jí do řeky a řekl svoji památní větu přežij. Tak rozhodně to bylo rozuzlení toho příběhu a platinovka při druhým průchodu. Jako fantastický příběh o mladé ženě, která se ho snaží napravit po tom, co byl před několika stovkami let zničen ostatními lidmi. Víš, babi, Horizon to je hra, kde když z bodu A do bodu B máš s sebou luk a šíp a ničíš přitom železný koně a psy. A nových nepriateľov, či už robotických, alebo tých ľudských, a na nové techniky v boji. Bože můj, ano, já se fakt těším na Open World, českou lokalizaci, samozřejmě na tu nejlepší zrsku, kterou jsem v životě potkala a celkově ten děj, který mě prostě čeká. Podák Krize zaklínače, protože ale dobře, to si necháme mezi sebou. Tak rozhodně na pokračování toho příběhu a už je na to prostředí. Za mě a za Slovensko palec hore. Česká lokalizace je určitě super a věřím, že i díky tomu pohřesáhne více hráčů. Rozhodně plus, protože si Horizon bude moc užít mnohem víc lidí. Play has no limits. Je prostě nulita zrsky, že jo? Play has no limits. Eloy už na vás čeká. Takže, pojďme na to.